Ahoj, Ahoj. my vás zdravíme z 20. dňa, 21 dní ke změně, poslední termín tohto roka. Gratulujeme, když jste došli až sem na předposlední den. Zítra je poslední den na rok, tak těšíme se na to, až nám napíšete, že jste ukončili a pošleme náramky. Velmi si to ještě užijte a máme pro vás jednu takovou zprávu. Jo, protože jsme vyslyšeli vaše hlasy a že v zimě s detoxem někteří máte trošku problém, že vás ochlazuje, takže jsme Vymysleli jsme rostlinnou cestu 21 dní ke změně. Bude to forma detoxu, ale trošku to bude překvapení. Bude to trošku prekvapenie, bude to vlastne 21 dní rostlinné stravy s receptami, s nápadmi, s tipmi od nás z kuchyne. Budú tam aj šťavy, ale bude tam varená vegánska zdravá strava, bezlepková, prostě taká liečivá. Takže věříme, že potěšíme i vás, který jste ukončili detox a